Pane Odvárko, jste tady, tak to je dobře. Prosím vás, tohle se mi zdá velmi zajímavý nápad. To mě nikdy nenapadlo, ale uvažuju o tom, že to taky budu používat. On si prostě svázal nějaký papírový takový, ty to je velmi chytrý a ušetří se za štafla, za žebří. Tohle je pozoruhodný. Velmi dojemný začátek. To se naučil od lidí. No a když jsem mluvil o těch starších na sociálních sítích, tady máte 73letýho, to můžete brát jako vzor. Podívejte se, jak jezdí. Sedmdesát tři a jak jede. Ještě jim ukážeme. Tak, to by bylo všechno.